Podívejme se dále mezi volejbalisty. Kralupští volejbalisté sehráli další mistrovské utkání v tělocvičně základní školy generála Klapálka proti celku Kolína. Domácí hrají blíže ke kameře. Soupeři neměli příliš velké šance proti kralupským borcům. V prvním zápase se podařilo Kolínu vyhrát pouze jeden set, a tak kralupští volejbalisté zvítězili 3-1. Druhý zápas rozhodčí skrečoval. Důvodem byl chybějící kolek na registračním průkazu jednoho z domácích hráčů. Tento hráč měl registraci v pořádku, došlo pouze k administrativní chybě. O tomto zápasu se ještě bude rozhodovat, ale pravděpodobně se bude hrát znovu. Volejbalistky sehrály svůj mistrovský zápas s celkem Pedagogické fakulty Pardubice. Kralupským děvčatům se už nedaří navázat na loňské úspěchy, protože sehraný tým opustilo 5 odrostlých hráček, které odešly hrát ženský volejbal. Zpočátku vypadala hra kralupských dorostenek velmi nadějně, ale záhy se soupeřky rozehrály naplno a naše děvčata na ně nestačila. Domácí volejbalistky hrající blíže ke kameře prohrály 1-3 a 2-3.